Ahoj, vzhledem k tomu, že jsem se rozhodl ukončit svoji činnost na kanále Videa česky, bych vám chtěl oznámit, že kromě mého kanálu také existují i jiné. Kanál zabývající se téměř totožným oborem je kanál Videa z her.cz, který také překládá Minecraft videa. Tudíž kdo by chtěl sledovat přeložená videa i nadále a těšit se na nově přeložená, může si dát odběr ke kanáli Videa z her.cz, který na rozdíl ode mne svoji činnost neukončil. V tomto videu bude ukázka videí, která již přeložili. Na jeho další tvorbě se můžete samozřejmě že podílet i vy, navrhovat svá videa. Mě už činnost v tomto oboru bohužel omrzela, ale kanál Videa z her.cz vám vyjde jistě vstříc. Více informací se dozvíte na kanálu nebo na facebookové stránce, kde se můžete na cokoliv zeptat. To je vše ode mě a ahoj.